jestli to zhodnotí, jakoby asi podle celé vypadá. Tyhle, chápeš to? Ty budeš se na tu sjezdovku, tyhle. Já nevím. To umí hladit, co, hele. Ty to ono hodně napadalo, vy. Kamil, to je ten Andrej, manžel. Ten barák, kde my teď jsme, že ideální Pět, 10, 15. Jaký máš číslo? Vlajku. Co chceš? Hlášení pojede světová téměř pecka Lukáš Kolec s tákem v ruce. Ano, máme celkem 18 závodník dohromady, letos jede 62 závodníků, z toho 42 dětských borců. Do první branky. Výborný styl z kategorie Super Baby. Opět výborně stíhá tatínka. Denítka Anna Tereska Buš. Sánku Jelínkovou číslem 11. Pojď, šlapej! Valentínku Trachtovou číslem 14. Opět vynikající styl. No nevíš, si bránku. My máme na dráze startovní číslem 13 Markétku Moškovou, která jede jako druhá v této Evu Polertovou číslem 15. Tyhle holky jsou opravdu super. Na trati máme závodnici číslem 17 Anu Kryslovou. Máme závodnici s číslem 18 Aničku Hejmovou, která také vidí čas 24:49 a pozor, na trati máme Markétku Luškovou s číslem 16. Oliver výborně. Máte 50 do branek, jo?
přijeli po stejnou měl startovní číslo a Filip Rejman dojíždí do cíle. Mezi tím nám odstartoval číslem 23 Viktor Hlupík. Máme Antonína Polerta, který nám jede velkou rychlostí s číslem 13. Lajdáček Cup 2013, super obříslavem, jedno kolo, masakr. Ty krávo. Olivera Hledíka. Markéta Moštová, favoritka dnešního závodu. Další zkušený borec Antonín časem 1:01, 96 nám do cíle dojel Oliver Hladík. A máme tady číslo 12, Marek Veselý, ročník 2005, opět pravorní jízda, krásně projený. Dalšího borce, startovní číslo 16, Jan Poler. A číslo 17, Panovka Kristova. Startovní číslo 14, časem 56:22. Markétka Růžková projela, startovala číslem 15, dnešního závodu. Ježišmarja, ale abys to nepřepálil, kamaráde. Skok, ježiště. Hele. A 50, ty vole, dobře. Pokrčoj. A dopředu. Hezky to, kolena. No ty krávo. Backsidík hezkej. Hezky, Janes, tady si zpomal, přibrzdi si a teď to kolena, hezky, Jan, čistý skok, Čistej, dlouhej, velký plus. a rail, jo, pěkně, Ty se to víš. Vicky, přibrzdi si na skoku, ještě si přibrzdi, kolena, hezky chycenej, viděl jsi to? Jo. Ty. Hezky, pomalu si. Je, dobrý, krásně. Neboj. Hezky, Bor, zkouštuj to. A teď to srovnej, Vicky, srovnej to. Ložičko, hezky. Krásně, Hezky. Přibrzdi. Kluci. Kristián Nerud je držitel zlaté medaile Lajdáček Cup. Magdalena Moštová, zlatá medailistka kategorie přípravka holky Lajdáček Cupu 2013. A zlatou medaili kategorie přípravka kluci Lajdáček Cupu získává Marek Veselý. Časem 56:50 zlatou medaili získává Markétka Moštová. A zlatou medaili Martinovi Dosedilovi. Je Markétka Moštová. Náleží Janu Martinovi Dosedilovi.
Pojďte sem všichni, prosím, protože už tady máme tu zástou chvíli. Jo! Závody, Glajdáček na půl 2013, tak pojďte všichni povzbudit. A pomalu se Gangnam Style a Snowboard Style. na těch nejvyšších příčkách.